Tyhle jsem dneska napsal tomu trenérovi, že nemůžu přijít na trénink, že jsem spal 5 hodin, abych mi na tom odepsal. Zabít a pochcat. Podsvědí se krotíš, jak kdyby hrál Twister. Jsem crazy, hej, díky mi Sylvester, ale ne Stallone, ale ne Stallone. Udělám 140 a vydělám melon. Jsem fresh. Čau ty lidi, moje jméno je Bláď a tady vítám u dalšího videa, které na tomhle kanále je skoro, jak to říct, rutinou. Je to rutinou toho vlastně, toho všeho, co se ani už vlastně neříká. Víte co, je mi to úplně debilní už říkat, že to je rutina, protože já už jsem 10 000krát, možná 5 000krát říkal, že už tohle dělat nebudu. Normálně jsem vzal svoji hubu, dal jsem ji pod anal a nasral jsem si do ní. Takhle to je, dámy a pánové, jinak to prostě není. Víte, já si říkám, člověk, co udělá kurva největší chybu svého života, už jim přece nemůže opakovat. To samé, když posedete vztah, nebudete opakovat ty skurveně stejný zamrdaný chyby. Samozřejmě Ondra Vlček je pro mě člověk, který jde do stejný prochcaný jámy 5 000krát stejnou nohou. Ukážu vám právě, o co jde. Čau mi. Dobrý, tak jdem na to. Tak vám ukážu o sub, jo? Ondra Vlček, girlfriend tag. Kom vás dneska chtěli s Verčou přivítat u, dejme tomu, asi prvního normálního videa v tomto roce, že ano, Verčo? Ano. A... ano. Dneska to bude, řekl bych, celkem dost, ne že očekávané, ale takové video, které my společně jsme chtěli hodně dlouho natočit a přemýšleli jsme, jestli to máme udělat nebo ne. Kámo, odpověď je kurva nesnadné, ty vole, jak oni. Máme natočit věc, která nás doznává k trestnému činu. Máme natočit věc, která mě vlastně může do konce života zničit a Verča, ano, ano, ano! A nakonec jsme se rozhodli, že to uděláme, že? Na Instagram jsme teda dali otázky, abyste psali, jaké chcete o nás vědět do takzvaného, neumím to říct úplně přesně anglicky, je to takové zvláštní krkolomné slovo, girlfriend tag. Tak, tohle, to je těžký slovo jako bread, to je chleba. A Brad nebo Brad Pitt? A jde o to, že prostě se tam ptáte na otázky ohledně nás dvou, našeho vztahu, jak jsme se seznámili a tak dál. A my to nebudeme asi zdržovat a rovnou se na to vrhneme. Opět, jako vždy, když točím s Verčou, tak se budeme střídat po jedné otázky. Drž hubu. Ty vole, to snad počkej. Slovo. Ne, neměli jsme spolu ještě sex, nespali jsme spolu. A to z jediného důvodu. Keci. Lži. Chcete mi říct, že jedno 20letý typek nechce vytáhnout svýho havrana ven? To je kurva jasný, že ho vytáhl už ty vole hned na prvním rande. Kurva rok a půl ty vole. Tak to je prostě normálně ruční práce. Manuál. Není mi ještě 15. Dobře jste si to udělali, vole, prej. A teď řekneš v tom videu, že jsme spolu nic není a pak zašukáme. Jako? A za druhé, vztah není jenom o sexu. A i kdyby mi bylo 16, tak to, že spolu chodíme, neznamená, že po týdnu hned se spolu vyspíme. Kurva! Že vztah není jenom o sexu. Samozřejmě, že není, ale je to jedna z nejdůležitějších položek. Ten... sex, dámy a pánové, prostě to vám budu. Sex je prostě věc, ve které se vyjadřují emoce v té lásce. Vy vlastně tím sexem dáváte do té lásky tu boom, tu petardu, to jako jak to vybuchuje. Je to jedna z nejdůležitějších položek za mě. A jestli někdo říká, že ne, tak OK, je to můj názor, ale z mého pohledu je ten sex důležitý. Určuje to směr toho vztahu, určuje to mužství. Os. A ani po měsíci prostě chce to nějaký čas, než se poznáme, zblížíme a než... A ten Ondra. Člověku věříme. Takže si myslím, že to chce čas a že než mi bude 15, tak za tu dobu jsme spolu, budeme spolu rok a půl a už nám to jak kdyby bude stačit k tomu, že už se prostě známe a věříme si. Jinými slovy, Verča není takový ten typ holky, kterou můžete potkat dneska někde na nádraží. No třeba nebo na různých takových těch akcích ve 12, ve 13, které, jak to slušně říct, roztahujou každému klukovi, jo? Ty píčo, no tak to je normálně nechutný, to je takový to jakoby, pojď natočíme důkazní materiál. Zaké, kdyby to byl moje vole dcera, gynekolog raz dva vole. Kámo, nebudu se s ním srát, kdyby to byla moje dcera, tak ho zabiju vole. A jako to je for, to nemyslím takhle, že bych ho chtěl teď zabít nebo něco, jo? Kdyby to náhodou chtěla někdo nafízli, vůbec dám, že ne, takové bylo to jakoby vtipně řečeno. Ono se to děje, ale vy to neřešíte z důvodu, že to prostě nevidíte. Jo, my jsme na tom internetu jakoby takový pár, který... spíš jako psanci. Jak to říct, nebyl úplně jako pro vás normální. Každopádně tím chci říct, že spoustu lidí nám psalo, že měli nebo znají podobné vztahy, které... Kurva, ale oni to nedali aspoň na net! Jako nějak přetočit jakože, no ale já jsem myslel, nebo já jsem to viděl takhle, takže vždycky se snažím mít jako pravdu a i když ji nemá, tak ze sebe nechci udělat nikdy jako toho blbého. Aha, to říkáš ty zrovna, jo? Mluvím. Ty vole, mě z toho normálně zle, mě už tady nepřijde vtipný, vole. Mluvím.
mluvím, drž hubu, 20letej zmrde. Co nějaký svůj názor projevím, tak mi vždycky... Tak mi vždycky narve per do huby. To vlastně bylo tak po takovém tom, když jsme si řekli, že spolu chodíme. Jakoby, no. Jakoby, no, ale prostě měli jsme už jako nějaký určitý vztah. Ty vole, nevím, hej, mě to, já nevím, jako vy všichni chcete, ať na to reaguju, OK, plním vám sny, ale co, jako, když to je přeci jasný, že to je divný, jako, nevím, tady jako, ty píče, mě z toho zle, vole, já už ani ne, já, prej, tak jdeš mu lízal péro, dědivej, je všechno v pohodě. Kámo, musím se na to podívat ještě jednou. Řekli, že bez sebe nedokážeme být, i když už jsme se o to fakt snažili, tak to nešlo. A třeba díl než 3-4 dny jsme bez sebe jako nedokázali být. To ano. A nevíme, jestli bychom dokázali být třeba kamarádi, protože vy co máte, nebo jste měli... Kámo, co to... Měla dříve, jo, v hlavě? Dříve jsem nechtěla ani jedno dítě, protože jelikož jsem se už od malička starala o svoje ségry malé, fakt jsem je měla jako kdyby na plný úvazek, jsem byla v podstatě kdyby na mateřské, jsem se cítila. Ty pičo, kolik jich, kámo. Kámo, to je normálně jak výměna manželek. Jako vážně, mamka byla v práci, no to jo. Jako otec a já jsem byla jako matka a... Vařila jsem, uklízala jsem, prostě všechno jsem dělala. Tím jako nechci říct, asi to se jsem dělala úplně všechno a... Sociálka incoming. Mě dva týrali. Prostě jsem dělala toho hodně a musela jsem se starat o děti, takže se mi to jak kdyby nějakým způsobem znechutilo. I když vím, že bych tu zkušenost jako měla do budoucna, ale nechtěla jsem ty děti. Ale poslední týdny... Tak to řekni. Jako začínám zase tak jako chtít ty děti. Jak? Tomio, to dej tam prosím prostřih na svat, vole, jak vejde do budovy. FBI, hobno! Tím ty malé haranty, tak mě to přejde vždycky, ale pak si řeknu na druhou stranu, že pokud z toho vyroste někdo jako já, tak jako je to super. Ty píčo, no tak to je píči, vole! Jak on? No, tak z toho vyroste další, vole, magor, vole! Spíš někdo jako já. No to nevím. Super mi tvoje zuby, tak nevím, no. Ne, tak... Tyjo píče, tak tohle by mě ponížila takhle holka ve videu a táhne do píče. Kámo, každý chlap musí mít nějakou kurva soudnost, vole, nějaký vrchol hrdosti, vole. A jestli vy si do píče myslíte do hajzlu, že co to kurva je, vole. Jako, takže jako začala jsem tak jako trochu chtít. No a když teda k tomu počtu, tak jsme chtěli dva nebo dvě děti, jednu holčičku, nejlépe a jednou chlapečka. No řekni ty jména. Karolína. Ano. A Dominik. Dominiček. Takže to naše takové jména, na kterých jsme se tak trošku zhodli. Na druhou stranu nevím, jestli by nebylo lepší mít něco, jak se říká, exotičtějšího. A... Černocha? Zvonimír. Jak? Zvonimír. Co to je Zvonimír? Jméno. Jo, aha. Je takové jméno, které má každý, víš jak? Jasně, no. Víš, jak jsme taky uvažovali, na no? Na druhou stranu zase jako dopředu hodně uvažujeme. No to jo, no. Takže jako... Třeba, kámo, je 13, ty vole, za 10 let jí bude 23. To není možný, aby věděla ve 23, že chce furt to samý, to je úplný bullshit, to by musela být mindset level LeBron James, Michael Jordan, vole, McConor McGregor, to prostě není reálný, vole. Za mě není reálný, aby její první kluk byl i po tomhle všem hodně tohle, no, když to je v píči. To už máme na polové jména, tyjo, svatbu, všechno a... A není to tak, že už bychom měli naplánované místo, jo, té svatby a dokonce i termín, to se zase nemusíte bát, jenom o tom uvažujeme tak, máme. Jak... No jo, no, a to nemusí vědět. Takže já doufám, že jste se... Ty píčo, tak to je divný, vole. Ty píčo, nevím lidi už co na to říct, tohle je jako fakt bizární, jako upřímně co... Jim je to u píči. Fakt já jsem na to přišel, jim je to úplně jedno, vole. Vak! Jim je úplně to všechno u píč! Já bej ten fotr! Ty píčo, to je divný prostě. Kámo, je to divný, vole. To vám... Vám musí stačit, to je prostě divný, vole, tohle se neděje, vole. Nejhorší je, že tohle normálně jde na net. Hej, tohle kdyby se stalo v Americe, kámo, tam jdi tam ubodaj, vole. Tady ti lidi to ještě zkousnou, myslím si, že to je prdel, ale ty vole, kdyby jsi to nenatáčel, tak chápu, ale on to jde s tím ven, on se tím jde s hlavou proti proudu, vole. Není to dobrý, no. Mít 13-letou holku, vole, nebo 14-letou a prezentovat se tím je to divný, a bude přímě na to, co říct, jako za mě je to kurva nechutný, je to divný, vole. Jak pak můžeš štít, když se spolu rozejdete, přijám, dávám příklad, tak pak budeš nějakou buchtou a ona ti řekne, ty vole, tak mě nandej a ty, hej, já jsem třeba teď rok s někým nespal, vole, byly to jenom ruční práce a úplně, no cože ty vole, jako to, všichni víme ty vole, jak to asi bude, ale kámo, je to divný, no. Ještě to video smazal ten srap, to je hnus, je to divný.
zvědí se krotíš, jak kdyby hrál Twister. Jsem crazy, hej, díky mi Sylvester, ale ne Stallone, ale ne Stallone. Udělám se 40 a vydělám melon. Jsem fresh, fresh jak chceš, medovej závan, vítr fresh. A děláme party, děláme cash, nepatříš mezi nás, tak běž.